Dobrý den, jmenuji se Jiří Šabatka a jsem již 12 let starostou obce Dobrá Voda u Českých Budějovic. V roce 2007 společnost pana Crhy úspěšně realizovala na pozemcích obce bytový projekt. Všech 38 bytů se úspěšně prodalo a dnes se projekt stal již úspěšně součástí obce Dobrá Voda. Přeji vám hodně štěstí.